symboly smrti v místnosti hluboko v podzemí budovy Kapitolu. Proměna George Washingtona v Boha. Pamětihodnosti i vládní budovy Washingtonu DC, uspořádané podle hvězd. Tajný vládní výzkum zabývající se silou lidské mysli. Těmito i dalšími domněnkami rozvířel Klidné vody provokativní román spisovatele Dana Browna, jehož dějištěm je hlavní město Spojených států amerických. Oddělme fakta od fikce, abychom odhalili skutečná tajemství a vydejme se hledat ztracený symbol. Film Export Home Video uvádí Hledání ztraceného symbolu. Washington DC, město obestřené tajemstvím a intrikami. A dokonalé jeviště pro román Dana Browna Ztracený symbol. Kniha se vydává do zřídka kdy přístupného podzemí velkoměsta, aby se vnořila do tajů obklopujících záhadnou tajnou organizaci. Ten fantaskní příběh, který rozehrává do titěrných detailů, jsem četl. A není to nic než fantazie. Má však své prominentní místo mezi zastánci konspiračních teorií. A Dan Brown si dané téma očividně důkladně prostudoval. Říká nám Dan Brown pravdu? A nebo je jeho Washington jen jakousi další fiktivní postavou? Provedeme vás stránkami jeho knihy, abychom oddělili fakta od fikce. V románu se budova Kapitolu Spojených států stává středobodem, od něhož se odvíjí děj protkaný tajemstvím. Právě odtud se hlavní hrdina románu profesor Robert Langdon vydává na své dobrodružství a právě zde začíná i naše hledání pravdy. V románu Robert Langdon vypráví svým studentům, že architektonický návrh budovy Kapitolu je dílem nejstarší a největší tajné organizace ve Spojených státech svobodných zednářů.